Čau lidi, zase tady děláme další taste test, další věci, já už teda dávám a no, takže jako první další věci, spolu s Dominikem. Čest. A užijte si to, dejte a lajky, odběrej a zítra nejpozději pozítří ve středu bude první livestream. No, díky za 50 odběratelů, nebo už 56, ale tak, jo, takže tak. Jako první věc budou Chipsy. Ne, šneky. No, šneky. Kolik to dáme z 10? 9,5. Je trochu připětlo, jako. A to je hlavně overshot, to bude extra dobře. A tomu dávám 9 až čtvrt. 3 čtvrtě, no. Jako druhé, tady máme tyhle ty chipsy, chili, krása. Aby se teda k tomu vyjádřil, to nejsou takové ty chipsy, tam je napsané chili. A on vůbec to nepálí, to jsou ty chipsy, které tam v to chili fakt jakože cítit. Takže já už si dám. Je to začne pálit? Tenhle nepálí. Dám tomu 6 z 10. Já tomu 6,5. Bo jako, jak se to dá, ale chápeme se. Máme tady třetí věc je popcorn, sírový, šunkový. Ten bych řekl, je taková česká klasika, víš co? Dám tak 8 z 10. Já 9,5. Jako druhé tady máme. Tady. To nevím, co to jsou. Bíly. Jako ani se k tomu nechci vyjádřit. A jsme si tak hovno. Ok, co jdeme. Fuj, vole, co to je? 0 z 10. 0 z 10. Dá se to, takže 2,5. Nedá se to. Jako další tady máme šťávu z vyše. Zatím se až viděla, počkejte. Jako další tady máme čínu. Tvrdou. Nějakou Asi jak. Nějakou nudle super. Jako nekupujte si to asi. Stojí to 5 korun, ale to je jedno. Teda u nás v obchodě. A vezmu, že tohle je Kaufland výrobek. Aha. To je čistě jenom Kaufland, takže tam se žene to jenom v Kauflandě. Také normálně prostě. Ale dá se to, dám 7 z 10. Jako, že bych chtěl, jako, je mi to lidi, kteří to takhle jí. Ale taky bych to dokázal jakože takhle jíst, ale ne jakože furt. Jako můžeme z toho být jakože blbě to, co si budem. To si dáme těsto. Obíme co. Takže taky, že kdyby 6,5. A poslední věc je tady šťáva z vyše. Šťáva z vyše. Jupík. A voní to. Piču to. Dobrá, 9 z 10. Určitě 9 z 10. To je taková ta šťáva normální. S trochu přidané vody. To je real fakt prostě tohle. To není tak moc sladké. Také 10 z 10 dávám. A dávám... Kolik? Tam mi to chutnalo. Tak taky 10 z 10 normální pití. A zítra
bude video na hale Polárce, jak budeme na hokeji. Kolem 5-6 tak nějak. S vodou. No. To. To.milka.anonymous.5. Já. No mé Dominik Černý, ne? Jo. No mé Dominik Černý prostě. A nevím, pod to říct, nebo tak nějak. A nebo na TikToku můžete napsat. Nám. Danino. Co? Danino. Ty? He? Tak se jmenuješ. Ale to jsi ty. No. To je Daniel. No. Ne, ještě náš Můj Ne, TikTok. máme společný. Černý tým. Jenom bílo-černý dým, vole. Tak budeme takhle natáčet, víš co? Či to tak mám morat celou dobu. Hele, já ti potřebuji omluvit, kámo, jenom jestli tam to nebudeš koukat. Sorry, že jsem nepřijel, jsem tady s kámošem, víš co, a ještě jsem měl hodně věcí, zápas, jezdil jsem na motorce, víte co? Kdo neví, že já mám motorku? Tak neví. A rodiče mi furt nevěří, bo nikdy neviděli mého strejdu, který mi to... Tak, jsem Moravskoslezský, vy jste všichni. Hej, o co, že všetci z mého YouTube... Hej, všetci, kdo mě odebíráte, napiše pod tohle video s tvrdým moja, Hej, čínská už je hotová. Jo. Bída, hlad. Už je to spálí. Jo. Tak to vypůjď. To to pak to šlo. Už jsme tady. Tyčka. A napište do komentářů, kdo všechno umí s čínskou, jakože těma hulkama. Tady dolů do komentářů. Tady dolů do komentářů. Tu dolů. Takhle na to klikněte a tu by někde měly být komentáře. Já neumím na hulkama. Já neumím hulkama. Já se to nauč. Ty taky neumíš. No, umím, úplně se máš v Česko. A ty já umím. Říká, že prej, já neumím hulkama, jasné. Ne, to špatně. Nikoli, nech mi tam něco. Mladá, ty to víš jak šmoulu. Je tačka šmoulu. Hej, ale dost? A dost? Bude to dost? Hej, to si uklízte, jo? Co jo? To je má dost. Danečku, uděláš mi potom večeři? Nevím, si toho dost. Uděláš mi potom večeři? Co? Společenskou Mada, ještě máme šnaky. Diga dost. Jo. To je. Co mama? No, co děláš ty? A dost? Pojď, máme tady. No, Tohle přidají. To bude nejlepší video. I s tím Bělko jsem to bylo horší. Teď jste čínské polifika, mu palivé vzozovka. Hej, potom děláme někdy taste test. Nejpalivější čínské polivky, co já jsem za svůj život měl. Já jsem těžce nedával. Ano. A Hasmilka, no.
Kolik tomu dáme z 10? Hodně. Nemá to určitě na tu šťávu z vyše. Na to rozhodně ne. More, ale... Hej, to je bordel. Už se uklidíme. No. Ale to už je moje. Aha. Chceš vůči? Ale nechcem tu. Oj, nepij tu vodu, že tu máme čínské. More, Chceš s vodou? Ara, nedělej. To mi ty čínské plašky. Chceš koření? Máme. Hej, to je... Hej, bys mi napadlo? Mi tam dej To je debil. svoji dobrou. Jo, to je paráda tady. Takže bez kečupu? Nám ji děláš na mostudu. Ty volate. S někým. My Na videu. Natačím video. Mě nepotřebujete Na YouTube. vidět. Dej to odběr. To vystřílím. Klikněte like, taký palec. Zabiják. Pro nelike. Mami, tak stačí? Edika, no. Ona je postižená. Ona je dobrá. Ale tvoje. Tvoje. Tak. Říká to tak. Já nemáme sír. Já nemáme sír. Nemáme sír. Tak šli bez síra. Hej, no vezmi, to jsou. Šunky si. No jasně. Dobrý jsme udělali. Chrupalis. Můj kotník. Kokoroby. Banán spíše. Ten byl leho. Tak. Jestli je dobrý na Bardiny, přijďte na Heleny Stalikovou 1680. Venku z Paři. Z Bary. Ne. Bude tady v Paři. Bude fest. Že? Tam nevybírej a je. No ale nemí něco. Ara. Ty máš jednu ruku. Ale Ara! Počkej. Mícháme. Stačí. Kdy to se bude točit? To bude kolotoče, more. More a dost. Ada! More. Tak jo. My nemyslíme město Berlín, my myslíme frýecký Berlín. Možná, hej, ale hra. Jo, přímo streamu. Dej mi trochu. Dominik! Dominik vypálil. To je normální. Dominik. Trošku. Jasně. Para. Hej, všude jsou nube. Pálí. Pali? To je to dobrá. Daj mám dát. Ne, daj mám dát. Dobrá. To zde já potřebuji vidět ty jeho kalhotky. Že už je nedáte, jestli vyšlo. Kára.
Co ti dává, to mi udělá. Hej, máš pliveš po zemi, ty hajzle. Já plivu po zemi, jo? Jo, Já? jo, Nejsem ty. vždycky tohle. Jasné. Tak koukej, kolik tu čistý je. Jako jsme to na mě vygrcal. A to je tak, tady potřebujeme udělat nějaký extra mím. Jo. Kuchař koupí. Kuchař kovář. Hej, šitko. Jsi to každá holky, voda. Víš, že jsi sedl na mokré? Denino? No to pro dnešní video vše a čau.